Tak šťastnou cestu a děkujeme za všechno. Nashledanou, blahorodí. Cože? Na severní točnu. Tak pěšky u nás lyže. Cože? Náčelník? Náčelník ten. Sabáky nemáme. My místo psů máme tohohle. On silák, on jako 10 sabák. Prosím, z Prahy, Esteraj. Ale my také Slované, Češi. Cože? Jídlo? Jídlo máme. Tři husy, špek, chleba, všechno. Prodat? Ne. Nemůžeme. Nám treba, my musíme daleko. Tak děkujeme za všechno. Nazdar! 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 Tak přátelé, tohle to možná byli poslední lidé, které jsme viděli. Máme všechno? Všechno. Lyže, saně, zbraň, hudební nástroj, rezervní prádlo. Míč. Já zapomněl ve vlaku míč. Cože? Nafukovací míč. Toto pěkně začíná. Mě to mrzí, náčelníku, ale snad se bez něj obejdeme. Ale černý míč, hlavně, že máme co jíst. Ten míč, když si na mě vzpomenete, nám bude srdcakramensky chybět. Víte, jak dlouho trvá polární noc? 100 dní. Ano, 100 dní. Šera, mrazu a samoty. Vy si myslíte, že ta trudomyslnost je sranda, co? Co pak jsme 100krát nečetli, co to s lidma dělá? Ze 630 polárních výprav zahynulo 8 hladem, 6 mrazem, 4 vysílením a 17 trudomyslností. 17! Promiň, náčelníku, ale to je 35, jedna výprava chybí. Jak to? 8 hladem, 6, 4, 17, 630. 35. Pravdu má náčelník. Náčelník úmyslně neuvedl, viď Karle, americkou výpravu profesora McDonalda, která zmizela neznámo proč. Chci to vidět bez míče. Náčelníku, nechával jsem si to jako překvapení, ale teď, když víme, že jsme bez míče, řeknu to hned. Zatímco jste ve vlaku spali, složil jsem píseň Do nepohody. A myslím tedy, že se povedla. A taky jsem si připravil jeden komický převlek. Ale to už nebudu prozrazovat, poněvadž to by se pak nesmáli. Čili já myslím, že naše výprava se trudomyslnosti nemusí bát. Chci to vidět. Amundsen, chlap z ocele a plakal jako malej kluk. No, už tady kvůli blbýmu míči stojíme dost dlouho. Výpravo, pozor! Do lyží! Zapřát! Tady nechci náčelníka kritizovat, ale nejdřív měl dát povel zapřát a potom teprve do lyží. Tak bych to viděl já. Určím sever. Směr sever. Bohužel. Jednotlivě, pravotočivě, 180 stupňů vzad. Raz. A dva. Tedy nechci vypadat jako kverulant, ale já bych ze všeho nejdřív určil sever. Polární výpravo. Směr sever, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde. Náčelníku, faktická poznámka, mohu? No, rychle. Nevadí, že tam je pršuník a koleje. Výmoník, lyže sejmout. Možná, že vám bude připadat, že stále kritizuji. A já vím. Polární výpravo, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde. Lékárník Vojtěch Šofr. Zde. Pomocný učitel Václav Poustka. Zde. Potah Varel Frištenský. Zde. Směr. Severní ledový pól. Hajdy. Zde. Jako učiteli připadl mi přirozeně úkol vést deník naší polární výpravy. Přečtu vám prvních 37 stran.
Kapitola první, zrod velkého projektu. S nápadem dobít severní pól přišel minulé úterý magistr Šofr. Když jej na schůzce naší jednoty podolských otužilců přednesl, byli všichni návrhem nadšeni. Ale nikdo se nechtěl výpravy zúčastnit. Většinou z rodinných důvodů. Nakonec se přece jen tři odvážlivci našli, kteří se k magistrovi připojili. Náčelník jednoty Karel Němec, ledař bránického pivovaru Varel Frištenský a já, učitel Václav Poustka. Všichni staří mládenci bez rodinných důvodů. Datum odjezdu bylo stanoveno na 9. prosinec 1908. Dopoledne jsme ještě lehce trénovali ve vltavské ledové tříšti a ve 13 hodin unášel nás již vlak z druhé koleje nádraží Františka Josefa směrem na sever. Vyprovodil nás vlastně jen Frištenského bratranec Gustav. Tento světový šampion v zápase řecko-římském, který v Německu porazil Šichtla, porazil doma v Kolíně prase a přinesl nám k vlaku bohatou výslužku. Když už hovoříme o Frištenských, nemohu smlčet jednu obavu. Člen naší výpravy Varel Frištenský silou sice nahradí 8 až 10 tažných psů, ale nevím, zda jeho duševní schopnosti stačí na náročný úkol polárníka. Zatím se chová, jako bychom měli na odpolední výlet do Průhonic. Již od náchoda se neustále ptá, kdy už tam budeme. Kde komu z cestujících slíbil, že mu pošle stočny pohlednici a ze všeho nejvíce těší, jak se v oblasti věčného sněhu skoulujeme. Často, když ho poslouchám, říkám si, že jsme přece jen měli vzít psy. Na cestě z nejsevernějšího sibirského nádraží k pobřeží ledového oceánu se nestalo nic mimořádného a tak vám přečtu pouze názvy kapitol. Kapitola pátá, slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola šestá, Frištenskému omrzly obě nohy. Kapitola sedmá, vrátíme se. Kapitola osmá, simulant dostal na pamětnou. Kapitola devátá, vlci. Kapitola desátá, ztratili jsme kompas. Kapitola jedenáctá, bloudíme v mlze. Kapitola dvanáctá, prohlídka Petrohradské ermitáže. Kapitola 13. Další překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 14. Frištenský simuluje zánět slepého střeva. Kapitola 15. Zdařilá operace. Kapitola 16. Frištenský simuluje pooperační slabost. Kapitola 17. Táhni a srůstej. Kapitola 18. Konečně moře. Poslyš, náčelníku, a víš to jistě? To je dokázaný. Kolik je hodin? Za 10 minut půl třetí. To jsou věci. Tady čtu, že na všech školách v Rakousku má být zavedena lázeň. To si teda nedovedu představit, to tam budou mít ve třídách sprchy nebo vany. Tedy řeknu vám, je to pohodlné to driftování, ale vleče se to. Jaký inspektor Hruška to tady píše. Zas neměl co dělat, dědek. No tak, možné to je. Hygiena je důležitá i na školách. Ne, tak ne, já už na to nevidím. Kázeň! Já to čet jako lázeň. To jo, kázeň to jo. To ani nemusel psát, to každý ví. Hele, já tomu stejně nevěřím.
Kdyby jsme jeli, tak by to muselo drncat. Nebo by se to aspoň pohupovalo. Nebo vzduch by jsme cítili, že rozrážíme. A krajina by ubíhala dozadu, to mi nevykládejte. Ten Varel je jak sedmiletý dítě. Václave, prosím tě, ty jako pomocný učitel mu to snad budeš umět vysvětlit. Karle, já myslím, že tady na severu bychom se nemuseli pořád oslovovat plnými tituly. Stačí, když mi budeš říkat učitel. Dobře, bratře učiteli, tak to Varlovi vysvětli. Varle! Podívej se, celý tenhle ledový krunýř se vlivem mořského proudu pohybuje na sever. Odborně se tomu říká drift. To jsme si nevymysleli, to je popsáno v literatuře. Čili nic nedrncá, nic neubíhá dozadu, všecko, co tady vidíš, náčelník, já, lékárník, všechno driftuje na sever. No. A já? Ty taky driftuješ. Takže podle tebe já tady stojím, nic nedělám a driftuju. Správně. V životě se nic takového nedělá a nikdo mě k tomu nedonutí. Václave, jak dlouho ještě budeme driftovat? Takových 10 až 11 dní. No, to vám teda nezávidím. Pravda, vleče se to. Kamarádi, já vám nevím, co to se mnou je, ale já bych to nejraději otočil a driftoval zpátky. K nám, domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny, do prdele, to je mi smutný. A je to tady. Trudomyslnost. Vidíš, Vojtěchu, kdybychom měli míč, pinkli bychom si a hned by byla nálada. Nic se neděje, náčelníku. Teď zaspívám tu píseň, kterou jsem právě pro tyhle případy složil ve vlaku. Dobře, poslouchejte, ať si potom můžete zaspívat se mnou. Tak. Polární noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Němec i Brit, křesťan i Žid, každý by nejradši utek. Ba i ti šikovní Japonci se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, hrůzy severu slavně překoná. Tam, kde hy, kde hynuli vlci, tam, kde hy, tam, kde hy, kde hynuli vlci, tam, kde hy, kde hynuli sobě, Čech se přizpůsobil, Čech se přizpůsobil. Tak to je celé. Teď se ji naučíme. Opakujte po mně, děti. Opakujte po mně, kamarádi. Polární noc má zvláštní moc. Vašku, dej tam nějakou jinou. Proč? To je na tu trudomyslnost. Dej pokoj, já žádnou trudomyslnost nemám. Hele, zmačkni třeba tu. Chceš píseň severu zná, chceš se mnou tiše naslouchat. To je pěkná. A nebo tu, ta je taky pěkná. Když táhne bílý losos peřej. To jsou moje dvě nejmilejší. Prosím, kdo nechce, nemusí, ale my ostatní si ji skutí zaspíváme. Tak ta slova. Polární noc, polární noc má zvláštní moc. Má zvláštní moc. Každého přepadne smutek. Teď je Němec i Brit, čili anglosasové. Němec i Brit. Člověče, Vašku. Ale ne. Člověče, Vašku. Vašku, mě nic nebylo a po té tvý písničce se mi dělá na nic. Mně taky. Mně je tak těžko. A jaké já mám chmurné představy. Mně se vám například pořád honí hlavou, že jdu jako každou středu k magistru Boučkovi na šachy. Přijdu tam, zazvoním, otevře mi jeho bytna a já povídám, je pan magistr Bouček doma? A ona povídá, není. Tak já říkám, že se zatím projdu po parku, jo, snad se do té doby vrátí. Asi za půl hodiny znovu přijdu, znovu zvoním, otevře mi ta bytna a já povídám, je pan magistr Bouček ještě na procházce? A ona povídá, jo.
Tak řekněte, je tohle to normální? Je to normální? Víš, že k němu chodím každou středu na šachy, jo? A nechá mě jít pěšky z Podolí až na Smíchov. V dešti, to jsem vám zapomněl říct. Kdyby aspoň zkaz nechal, nebo... Někde se zakecal, no. Houček není doma. Ha, představit, co mám já. Václave, nech to. Ty představit, co mám já, ty bych vám přál. 9krát za sebou jsem byl zvolen náčelníkem jednoty. A teď po novém roce, jako vždycky valná hromada, já jsem přítomen, navržen a nezvolen. Ani jeden z vás, jak tu sedíte, jste pro mě nezvedli ruku. Ale Karle, to máš asi chmurné představy, poněvadž 10. valná hromada ještě nebyla. To vám nezapomenu. Koukali jste se do země, abyste se mi nemuseli podívat do očí. A já vás přitom dovedu až za polární kruh. To mám za všechno. Výpravo, balíme, jde se domů. No, tak nejdřív to vypadalo, náčelníku, že mluvíš cesty, ale tohle si řekl dobře, co tady, ne? Domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny. Nech toho, Vojtěchu. Už jsme to slyšeli. Bývalá polární výpravo, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde, lékárník Vojtěch Šofr zde, potah Barel Frištenský zde, pomocný učitel Václav Poustka chybí. Kam šel? No, tak vzal si své věci a odešel na sever. Blázen. Chce dobít točnu v takovémhle počasí. Zima jak v přírně. Chápete to? Ale my, trudomyslní, se nesmíme nechat jedním šílencem zvyklat. Tedy nerad to říkám, jo? Ale jsou chvíle, kdyby se optimisté měli popravovat. Správně. Hlejte, nepočkáme chvilku. Třeba jsi šel jenom vymočit. Kdo chvíli močil, již močí opodál. Tak tedy směry, hajdy domů. Ty tučná, půjdi. Frištenský, ty jsi takovej vůl. Co pak nevidíš, že to je komický převlek? Já se s tím týden šiju a on to do mě našije, kretén. No promiň, Václave, ale to já nemohu tušit. Kam jsi to dostal, Václave? Do křídla, čoveče. Nezlob se na mě, Václave, ale to bylo o tebe nedomyšlený. Kdyby jsi se převlík za opici, prosím. Dá se to poznat, že je to legrace. No. Ale tučňák, mě to taky zmýlilo. A tož pak takovýho primitiva, jako je tady Frištenský. Děkuji ti, náčelníku, že ses mě zastal. Karle, tučňák žije přece pouze na jižním pólu. Tady se vůbec nevyskytuje, když jsme to probírali. To mohla být taková legrace, já mám po náladě. Sláva, Václave! Vítám tě mezi trudomyslné. Jsme zase v plném počtu, můžeme vyrazit. Bývalá polární výpravo, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde, lékárník Vojtěch Šofr zde, pomocný učitel Václav Poustka. Co to je? Vidíte to? Není to náhodou ona pověstná polární záře? To bude ona, četl jsem o ní v učitelských novinách. To byla nádhera, přátelé, co? To byla podívaná. A to jsme teprve na 87. stupni, co teprve na pólu. Já nevím, jak vy, ale já osobně jsem plný optimismu. Ty ne, Vojtěchu? No já jsem úplně nový člověk. Vzhůru, kamarádi, na pól, vstříc novým zážitku. No tak bylo to hezký, ale že bych to musel vidět dvakrát. Co ty, náčelníku, proč mlčíš? Půjdeme na sever, o tom není sporu. Ale nejdřív musíme zamést před vlastním Prahem. Ale náčelníku, koště nebylo v seznamu. Lehni! A proto se ptám, kdo to byl, kdo zanesl do našich řad semeno pochybnosti. Kdo nás to chtěl otočit o 180 stupňů zpět? Kdo to volal domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny? Promiň, náčelníku, promiň. Mimochodem, kdo to tady mluvil o popravách optimistů? To mi jen tak ujelo, Karlo. No jo, tady se říkali věci. Tady se taky volalo hajdy domů.
Ano, správně. Kdo způsobil, že sám náčelník vydával tak zvrácené rozkazy? Náčelníku, já tady s varlem potahnu za trest sáně. A dva dny nedostaneš jíst. Rád. Polární výpravo, za mnou, jednotlivě, početák, přísně prekorečníků, za krajníky, levotočníky, Poslední týden nás pronásleduje smůla. Lékárník uklouzl a hnul si s plotínkou. Náčelníkovi se spustila rýma, mně se ozval žlučník a Frištenský ztratil obojek. Zpočátku se nám dařilo zahánět trampoty mou písní do nepohody, ale teď jakoby už ztrácela na účinnosti. Kdykoliv si cestou začnu notovat, některý z kamarádů mi nastaví nohu. Málem bych zapomněl na další nepříjemnou okolnost, která nám také strpčuje cestu. Nemáme již vůbec nic k jídlu. Na 87. stupni 54. minutě severní šířky svolal náčelník důležitou poradu. Pánové, hrozí nám smrt hlady. Přemýšlel jsem o tom celou noc. A nevidím jiné východisko. Navrhuju sníst psy. Počkej, náčelníku. Psy? Ale Karle, vidíš mi přeci žádné psy. Jo, aha, už rozumím. Jaký psy? Je to smutné, když člověk musí vztáhnout ruku na svého věrného přítele, ale asi opravdu nebude jiné východisko. A bylo by možná dobré nesníst je všechny najednou. Jíst jen po částech, aby zbytek spřežení byl schopen tahu. Co to tady blábolíte? Vy snad máte vidiny nebo co? Kde vidíte, jaký psy? S tím nesouhlasím. Když utratit, tak najednou. A hned, dřív než hubnou. Už je to tady. Zešíleli. Pánové, vzpamatujte se. My žádný psy nemáme. Vzpomeňte si, vy jste původně chtěli vzít psy, ale já jsem vám to rozmluvil. Ještě jsem říkal, vzpomeňte si, vemte radši silnýho chlapa, jako jsem já, když se ani utáhne a ještě zastane jinou práci. Může například naštípat dřímy, jsem říkal. A taky vzpomeňte si, jak jsem krásně rozštípal naše lyže. To bylo bohužel poslední dřevo, který jsme měli, takže teď už jsem vám dobrý leda k tomu tahu. No ale táhnu pořád dobře, pořád jsem ještě silnej. No právě, já bych to neodkládal. Jo, kdyby jsme ty psy měli, tak bych rozuměl tomu, že by se dali sníst. Já už psa jet. To není špatný maso. Ale když máte místo psů mě... Náčelníku, co jste navrhoval? Sníst psy. I když je nemáme? I když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady tomu, rozumíte? No já tomu rozumím. Já rozumím. Já teda ne. No je to možná lepší, varle. Podívej se, tady pan lékárník ti dá nějaké prášky, usneš. Počkej, počkej, o spaní se teď nebudeme bavit, já spím dobře. Ale mě teď něco napadlo. Je to taková hloupost. Možná, že se vás to dotkne, ale ono to vypadá. Může to říct? Vypovídej se, Frištenský. No, když vy jako říkáte, že sníte psy a žádní psy tady nejsou, jestli tím nemyslíte, neurazíte se. Ono to totiž vypadá, jako kdybyste chtěli sníst mě, že jo? No jo. Nezlobíte se, že jsem to řekl? To ví, že ne. Kdo by se na tebe zlobil v takové chvíli? No, náčelníku, já myslím, že by bylo vhodné aspoň několika slovy poděkovat, zhodnotit a tak. Milí kamaráde, drahý bratře, vážení pozůstalí, jménem naší české polární expedice ti chci poděkovat za tvou statečnost, za tvou obětavost,
a za vytrvalost, s jakou si to dotáhl až sem. Byl jsi nám, Frišťo, dobrým kamarádem. Všichni, kdo jsme tě znali, jak po stránce Já už nemůžu, vemte to někdo za mě. Tak já bych tam řekl už jen tolik. Byl jsi nám nejen dobrým kamarádem, ale i dobrým manželem, otcem, strýcem a tchánem. Nikdy na tebe nezapomeneme. Zůstaneš dlouho v nás. Tedy alespoň po nějaký čas. Kamarádi, já nevím, ale já myslím, že na tyhle řeči je ještě čas. Podívejte, ještě na tom polu nejsme. Nechte to, až tam budem. Zatím jsem byl dobrý, ale ještě se můžu zkazit. Hosta Krištenský, tady na drsném severu se nic neskazí. Ale stejně, jaký my Češi jsme, co? Doma to se pereme, hádáme, zkrátka nežereme se, co? No vidíte, a tady? No, prosím tě, Krištenský, kde je ta sekera? Ty jsi s ní naposledy štípal. Tady. Půjč mi, chlapče. Tak na tohle já se nemůžu dívat. Já taky ne. Hleďte, vás jsem viděl štípat dřív jenom jednou a úplně mi to stačilo. Krištenský, ty ne, ty tady musíš zůstat. Bez tebe by se to neobešlo. Jo, tak ukažte. Já je roštípu sám. A když se na to nemůžete koukat, zůstaňte tady, já s nima půjdu kousek dál. Byli to dobrý saně. Až to bude z kopce, možná, že budeme litovat. Ještě, že je to taková čistá, bezelstná duše. Je to dobrák. Od kosti. Řeknu vám, kamarádi, já kdybych neměl takový hlad, on je proti nám pořád ještě frajer. A on možná bude i libovej. Tuhle jsem ho pozoroval, když táhl saně. On je skutečně dobře vyvinutý. Jo. Třeba ty jeho hyždě. No. Já vám to teda, kamarádi, řeknu. Tuhle večer, když jsem ho vypřehal ze sání, tak jsem si ho poplácal. Pánové, jak tady mluvil o tom češství, víte, neměli bychom zapomínat na ideály humanismu. Já, když jsem držel před chvílí v ruce tu sekeru, tak jsem se vám zastyděl. To je pravda. Víte co? Pojď to nechat zmrznout. A to je taky pravda. No jo, ale jen aby to dlouho netrvalo, náčelníku. Náčelníka máš tady, co se koukáš na mě? Promiň, já už hlady šilám. No a je po saních. Tak teď ale opravdu nevím. Čemu vám budu dobrý? Ale zahřál jsi se při tom štípání, viď, Frištenský? Jo, to jo. Frištenský, rozvaž si šálu. No vidíš, to bych mohl. A sundej si rukavice, to ti udělá moc dobře. Myslíš? No, obě. A kabát si rozepni. No, abych to nepřehnal. On zas takový hic není. Poslyš, Frištenský, nepůjčil bys mi na chvilku kalhoty? Kalhoty? Hele, ale opravdu jenom na chvilku. Protože já mám ty spodky už dost řídký. No. A jak je ti teď, kamaráde? No, řeknu vám, kamarádi, docela frišno. To až budu vyprávět u nás doma, jak jsem stál kousek od severní točny jen tak nalehko, ještě že mě hřeje to peří. Žijte ho, už blouzní. Naskakuje mu husí kůže a má dojem, že mu vyrážejí i brka. Možná, že ten pocit drube, že mu to všechno usnadní. Ty, Frištenský, ještě mě vnímáš? Ale jo, já všechno slyším. To peří, jak jsi říkal, to cítíš po celém těle i na nohách? Ale ne, jenom tadyhle, na boku. Co to máš? Ty máš husu. Housera. Jak to, že jsi nic neřek? My tady umíráme hlady, málem stáhnem ruku na svýho nejlepšího kamaráda, ty máš krysousa. Husu kryso.
Styď se, Frištenský. Fuj! Zač bych se měl stydět, teď vám to týden melduju. V pondělí povídá tady lékárník, že mu kručí v břiše. Já na to, že mám housera. A ty náčelníku si sám řekl, to nevadí, zatni zuby a táhni. Tajle, v úterý zase učitel, že bije dřebyky. Já povídám, mám housera, zase jste mě odbili. Ve středu to už jste všichni kňučeli hlady, já na to pořád mám ještě toho housera. No a co řekl náčelník, vzpomeň si, co si řekl. Ještě slovo, bačkoro, a zapíšem tě do deníku, to si řekl. Oblíkni se, hňupé, a rozdělej oheň. Bačkoro, bačkoro, mám vlka například, a nestěžuju si. Včera došlo k tragické události. Ztratil jsem červenou tušku. Takže od této chvíle již nemohu potrhávat názvy kapitol červeně. Jak se blížíme k pólu, sužuje nás stále větší a větší mráz. Dnes ráno klesl teploměr tak hluboko, že jsme nemohli najít rtuť. Teprve po 15-minutovém usilovném zahřívání trubice dechem vylezla na minus 50 stupňů Celsia. Takový mráz je pro našince přímo vražedný. Proto jsme dalším dýcháním vyhnali teplotu na 42 stupně, což už se dalo vydržet. Následujícího dne klesla teplota tak hluboko, že se nám vyhnat rtuť z baňky do trubice už vůbec nepodařilo. Dobrý, kamna jsou taky muzgrávky. Trvá poměrně dlouho, než se rozhycujou, ale potom zase o to díl hřejou. Nebo náčel? Nebo americká kamna, jestli znáte. Americká kamna. Na těch je krásné to, že to teplo člověk nevnímá jenom pokožkou, ale i očima. Rozumíte, jak ten oheň skrz tu slídu nádherně svítí. On by, pánové, stačil i bubínek. Jsme vám takhle jednou hráli s magistrem Boučkem šachy a já jsem ten bubínek roztopil úplně do ruda. A magistr Bouček povídá, Vojtěchu, mně se zdá, že jsou ty kamna nějaký malý. A já mu povídám, teď jsou to taky nejmenší kamna, který jsou k mání. On povídá, čověče, ale mně se zdá, že jsou ty kamna pořád menší a menší. Tak já se vám na ten bubínek podívám a on se vám těma ržhavenýma nožičkama, jo, propálil do podlahy. A to je krása, to je krása. Já až přijdu domů, já si dám postavit do pokoje čtvery kamna. Ty, co jsme říkali, a ještě tam dám piliňáky. Tedy, Václave, nerad bych síčkoval, ale aby ti to utáhl komín. Dám do každého rohu jeden komín. Na komínek se nesmí šetřit. Hrejte, až zase půjdete na nějaký ten pol, tak se mnou už nepočítejte. Já jsem tím zájezdem vysloveně zklamaný. Co tady je? Mlha, vánice, sníh, mráz, rampouchy, no. Tady je zrovna jeden veliký jako prase. Počkej, Frištenský, nekopej do toho. Víš, do čeho to kopeš? Pánové, nerad bych se mýlil, ale myslím, že stojíme tváří v tvář. Ne, takhle ho natočím. Tváří v tvář americké výpravě profesora McDonalda. To je sám pan profesor? Ano, je tomu rok, co vyrazil z Grónska k pólu. A od té doby o něm není zpráv. Byl to velký polárník. Cože je tak malý? Mrazem! Pánové, posaďte se. Četl jsem o něm náhodou nedávno v učitelských novinách. Profesor McDonald zdědil obrovské jmění a rozhodl se, že je celé věnuje na oltář vědy. Na odborářském sjezdu amerických milionářů. Ve Washingtonu, D.C. Profesor McDonald řekl krásnou myšlenku. Řekl, ovšem nevím, pane profesore, jestli vás budu citovat úplně přesně. Řekl, věda má bohatým brát a chudým dávat. Nebo bohatým dávat a chudým, prostě něco v tomhle smyslu to bylo.
Jako 14-letý chlapec se ponořil do studia biologie, aby se po 10 letech vynořil jako autor světoznámé knihy Člověk a mráz. Uskutečnil bezpočet pokusů na vlastním těle, aby zjistil, jaké podchlazení lidský organismus snese. Koukám, že tady to trošku přeťám. Pro nás Čechy není bez zajímavosti, že profesor McDonald se nějakou dobu chladil i na našem zámku Lednice. A do států si sebou potom vzal svého oblíbeného sluhu Berana. Ten dosáhl v jeho službách hodnosti poručíka biologie. Ale teď mě napadá, přátelé, výprava profesora McDonalda byla dvoučlenná. Čili poručík Beran by tady někde měl být. Ten se nemohl jen tak... Pánové, vstaňte! No jo. Poručík Beran. Ten je taky pěkně přešlej mrazem. Pánové, mám návrh. Statečná výprava profesora McDonalda by si zasloužila, aby dobila točny alespoň posmrtně. Pravda, bude to pro nás velké břemeno, vždyť jsme sami na pokraji sil. Ale podstupme tuto oběť. Pojďte, svážeme je k sobě, ať se Frištenskému lépe nesou. Zase. Dnes byl vydán zákaz hovorů o kamnech, teplých krajích, peřinách, spále a podobně. Náčelník správně usoudil, že nás takové představy oslabují a pro následující dny vydal seznam témat povolených k rozhovorům. Téma na pondělí. Význam mrazu v boji proti infekčním chorobám. Úterý. Zimní krása okenních skel. Středa. Zážitky z bruslení. Čtvrtek. Medvědi. Vyzvedněte přednosti ledního. Pátek. Holomrazy. Sobota. Mráz. Nejlepší děda. Jak vidno, je skutečně o čem hovořit. Zajímavé je, že v našem kolektivu, jindy tak hovorném, vládne od vydání témat většinou ticho. Jen onehdy, když náčelník usnul, slezli jsme se s Frištenským a Šofrem pod jednu deku a vyprávěli si o požáru Národního divadla. Tady, Vojtěchu, podívej. Polárka je přímo v nadhlavníku. Kamarádi, teď stojím přesně v místě, kde zemská osa protíná povrch naší planety. Čili severní pol je dobyt. Ukaž, pust mě taky, pust mě. Dobyt. Ukaž. Dobyt. No nic moc. Náčelníku na pol. Přátelé, kamarádi, bratři, po měsících útrap a strádání nadešla konečně ona vytoužená chvíle, kdy na tomto nejsevernějším bodě naší zeměkoule stanul Čech. Je to sice poněkud skaleno tím, že jsem Němec, ale jen jménem. Hlavou, srdcem a těmato nohama jsem Čech. A rukama taky, Karle, rukama. Jsme to my, praští otužilci, kteří jsme stanuli na vysněném místě všech otužilců světa. Karle, zkrať to, je tu zima. Není pro muže hanbou, když zde, v místě věčného mrazu, uroní kroupu. Nech tedy do rachotu našich slzí zazní naše sokolské nazdar. Zdar! Kamarádi, a teď vás musím upozornit na jednu zeměpisnou zajímavost. Těším se na to už od náchoda. Tak, postavím-li se k náčelníkovi a půjdu od něho kterýmkoliv směrem, půjdu vždycky na jih. Ne.
Dávej pozor. Jdu na jich. Ano, takhle. Jdu zase na jich. A tady je to neuvěřitelné. Na jich. To je skutečně neuvěřitelné. A to ještě nic není. Frištenský, postav se zády k náčelníkovi. A teď oba vykročte vpřed. Vidíš, Vojtěchu, oba jdou na jich. Tedy to jsou věci. A to nejlepší jsem si nechal nakonec. Vojto, udělej mi na pólu značku. Dobře se dívejte. Jdu na sever, normálně jdu na sever. A už jdu na jich. Na sever a na jich. Počkej, to není možné tohle. To není možné. Když se ty nevěříš, můžeš si to vyzkoušet. To jsem tedy sám zvědav. No jo. No jo. Kamarádi, stálo to za to. Na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti mrazem, na pokraji smrti vysílením, ale stálo to za to. Já to možná nerozumím, ale za sebe bych řekl, že tu nic tak extrémního nevidím. Když to srovnám s tím výletem na Kokořín. Prosím tě, to se vůbec nedá srovnávat. Jak to? Byly tam skály pískovcový, v občerstvení. Co je tady? Prd. Meč, prosím tě, meč, buď tak hodný, jo. Tohle to je zážitek na celý život. Jistě. Já si to musím ještě jednou zkusit. Lidně, to se nevochodí. Tak, na sebe a na jich. A zpátky taky, viď? Na sever a na jich. No to je nádherné. Kamaráde, tohle nikde jinde na světě nezažiješ. Tak pozor, Vojtěchu, tohle bys mohl zažít ještě na jižním pólu. Jenže obráceně. Hlavou dolů. Tedy tohle až budu vyprávět magistru Boučkovi, jo? Už ho slyším, jak říká. Vojtěchu, ty tvoje bulíky, už je mám zase na nose. Pánové, já mám hlad. Prosím tě, jak můžeš takovéhle chvíli myslet na jídlo? Já osobně jsem tak plný dojmů, ty ne, Vojtěchu. Já jsem také plný dojmů. A něco malého by se do mě vešlo. Železná zásoba je nedotknutelná. Správně. A kromě toho jsme ji včera snědli. Počkej, náčelníku, železnou zásobu jsme nemohli sníst, tu máme na cestu zpátky. No, to jsem vám právě chtěl říct, abyste si na to dali pozor, kdybyste plánovali nějakou takovouhle podobnou cestu, aby se vám nestalo jako nám teďko, že já jsem ty zásoby na cestu sem přesně propočítal a pořád jsem si říkal, až to sečteš, nesmíš zapomenout to znásobit dvěma. No, v tom fofru, jak jsme balili, vy jste na mě pořád mluvili, jsem na to zapomněl. Takže, vypočtený to bylo správně, falíruje v tom akorát to násobení. Tak to jen tak pro příště. My si na to příště dáme pozor. Ale teď, Karle, abych tomu úplně rozuměl, neznamená to, že bychom snad neměli už vůbec nic k jídlu, to ne, viď? No, teď to říkám, krát dvě to mělo být. Ty to nechápeš, nebo co? To jsou otázky. Víte co? Sníme berana. Cože, ty máš berana? Skopový, to je naše spása. Ty se vždycky s něčím vytasíš. Kde ho máš? Tady na zádech. No, tak ty myslíš poručíka berana, našeho krajana. No taky bychom mohli sníst profesora, ale ten mi přijde takový drobnější. To jsme to teda dopracovali. Už jsme na tom tak špatně, že budeme jíst ostatky. Hleďte, nejsme žádný slečinky. Byly tady tendence sníst vlastního kamaráda. Kterýho? Toho neznáš. Kterýho většina z nás znala a který byl živej. Berany zmrzly na kost a nikdo z nás ho nezná. A možná, že měl v osobním životě i některé drobné charakterové vady. Tak co, ještě máme ty hole, že bych pod ním zatopil?
Za to, Frištenský. Tu nelámej, na týho budeme rožnit. Tak mi ho sundejte, já rozdělám oheň, trošičku ho obděláme, aby změk, a pak ho naporcuju. Upozorňuji vás, že já osobně ho budu jíst jen s krajním odporem. Je to krajan. Maminka mi vždycky říkávala, neošklíbej se nad žádným jídlem. Jez doma, co máš, a v cizině, co ti dají. Už krásně rozmrzá. Mně pomáhá to jeho jméno. Pečený beran, to nezní tak špatně. Lepší by bylo, kdyby se jmenoval třeba Kratochvíl. Já bych sněl ty Kratochvíla. Je, to já nesnáším, moc se na mě dívá. Hejte, nebylo by tady ještě nějaký dřevo na přiložení? Kytara, to bude dobře hořet. Ne, kytara ne, kytara ne, co až nám bude zase úzko. Václav, když je hlad, musí umění stranou. A posled si na ní zahraj, pak si ji přiložíme. Ještě nikdy jsem nezatápěl hudebním nástrojem. Jednou s tím začít musíš. Polární noc. Hello, boys! Good evening, everybody. My name is George Baron. Magister Schoffer. I'm very glad to see you. My name is Václav Poustka. I am a teacher. I am underground teacher. Václav Poustka, it is a Czech name, isn't it? Promiňte, já jsem začátečník, takže teď už nevím, co říkáte. Češi, snad nejste Češi. Ano, my jsme česká polární výprava. Já jsem Němec. Německý Čech, wonderful. Já americký Čech. Kluci, nazdar. Nazdar. Vy četli a rozmrazili? Ne, my rozmrazili, ale nečetli. Vy nečetli a přesto rozmrazili? Oh, bystrý národ. Wonderful. V tom případě já přeložím do češtiny. Drazí lidé budoucích generací, dvě těla, která jste našli, patří badatelům v oboru zimní spánek. Zahřejte-li naše tělesné boxy na teplotu 37 stupňů Celsius, my obnovíme naše tělesné pochody a vydáme ze sebe svědectví o přešlých staletích. Děkujeme vám. Mimochodem, kde je profesor? Profesor před chvílí tady byl. Mr. McDonald, where are you? On furt někde courá. Frištenský, kam se dá? Teď jsem ho někam kopnul stranu. Tady je, haló, tady je. Jo tak, on ještě nerozmrazen, půjčte mi ho. Bože, pane profesore, vy jste cvrklý. Já byl taky tak cvrklý. No nebylo tě moc, ale byl si lepší kousek. Proto jsme tě taky vzali prvního. A cítím se dobře po těch staletích. A který se píše rok? Tak píšeme již 9. rok nového století. 2009 nebo 2109? Pak 1909. Oh, vy ze mě děláte šoufek. Vždyť mi zamrzli 1908. Ano, četl jsem o vás v učitelských novinách. Loni jste vyrazili a pak jste zmizeli beze stopy. A vy mě rozmrazili za jediný rok? Za to já vám neděkuju za tohle. Vy mě otrávili. Jeden rok zimní spánek jako nějaké zvíře. Vy se mě nelíbíte za tohle. Tak hele, Beran. Jestli chceš zase zmrznout, tak to tady není problém. Co pak to jde? To je složitá procedura, kterou umí jenom profesor. Ale opováž se ho rozmrazit, primitiv. Ten by vám dal jeden rok u ledu. Na to on celý život pracoval. Proto on otrhoval od huby miliony dolarů. On mi vždycky říkal, George, až nás jednou rozmrznou, až my oba budeme zase teplí, jako jsme vždycky byli. My uvidíme jiný svět. Tvoje vlast nebude úpět pod Rakouskem a ty vrátíš domů. No tak pravda, pod Rakouskem ještě trochu úpíme, ale dá se to vydržet. Bratře Berane, tady jde o holej život.
Jdi s náma na jich, nebo ne? Upozorňuji, že odsud se jiným směrem ani jít nedá. No co mi zbývá, když by mě takhle zvorali? Ale profesor, ať zůstane tady, ten a dočka aspoň z čole. Bratře Berane, to není rozumná myšlenka. Tady na polu by neměl klid. Sem teď míří jedna výprava za druhou. Amundsen, Nansen, Píry. Tady bude hrozně rušno. Každou chvíli by ho tu někdo ohříval. No jo, to se radši ohřejeme cestou sami. Hej, křížalo. Vítězná polární výpravo, na můj povel, vzdálenost jednoho směrníka, šikmo za krajníky, usilovným slavnostním pochodem, směr jich, za mnou v pořadí. Náčelník Karel Němec zde, lékárník Vojtěch Šofr zde, pomocný učitel Václav Poustka zde, krajan bratr poručík Jiří Beran zde, potah nosič primitiv Barel Frištenský plus profesor McDonald všichni zde, hajdy domů, do staré vlasti, do Prahy, do Podolí, do lékárny. Česká polární expedice opustila dne 5. dubna 1909 severní ledový pól. Teprve den na to dorazil v Točně Američan Robert Erwin Peary. Stateční Čechové se však ke svému prvenství nepřihlásili. Věděli totiž, že by sláva připadla nenáviděnému Rakousku. Teprve po převratě v roce 1918 jediný žijící účastník výpravy Barel Frištenský odhalil lékařskému koncilu v Kosmolosích u mladé Boleslavy Karlovy. Jeho slova byla zaprotokolována a vynesla mu prodloužení pobytu v ústavu o dalších 10.